Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Kelbl a s panem Francem jsem se seznámil při koupi tohoto domu a on mi zháněl na peníze, to znamená hypotéku, na financování části toho domu. I nadále s ním spolupracuji, protože jednání se mi s ním líbilo a hlavně pracuje precizně a velice dobře. Dále s ním spolupracuju, protože dělá pronájmy nemovitostí a další věci. A jeho jednání se mi líbí a jsem spokojen a budu i jeho služeb nadále využívat, protože jsem spokojen.